Vyhrál jsme několik turnajů. No, největší úspěch bych považoval vítězství v baště tohoto sportu v Říčanech a potom vítězství na Tatře Smíchov. Takže jako týmu se nám podařilo zvítězit na všech celorepublikových závodech českého poháru. Tím pádem jsme vyhráli i celé hodnocení českého poháru. Nejúspěšnější oddíl jsme byli na mistrovství České republiky a na mezinárodním mistrovství jsme jako oddíl získali pro Českou republiku nejvíc bodů. V 2011 jsem měl nejlepší úspěch vítěz českého poháru z libovolné pistole na 50 metrů. Jsem mistr českého kraje, druhý na mistrovství České republiky a umístil jsem se druhým a třetím místem na mezinárodní soutěži v Německu. Tak asi největší úspěch je mistr Čech bench pressu a druhé místo na oblastním mistrovství v trojboji a umístění vlastně i na mistrovství republiky. Postupně, že jsem dostal šanci v základní sestavě Sparty, kde se mi podařilo se i prosadit střelecky a bodově. A nakonec se to odrazilo, že jsme vyhráli vlastně prezidentský pohár. Náš sport je asi zajímavý v tom, že většina lidí neví, že se jezdí na většině řek v naší republice, i když vypadají nesjízdně. Člověk by si myslel, že když jsou to holky, takže se k sobě chovají slušně. Ale já bych řekla, že ten ženský basketbal je třeba často ještě daleko zákeřnější než ten mužský, takže tam dochází k různému škrábání, kousání, tahání za dres a podobně. Tak zajímavost je, že já vlastně jedu na nějaký závody a jedu tam 2 minutové jízdy, což je vlastně celý ten den, takže je to strašně o soustředění a prostě nesmím udělat chybu za tu minutu. Tak mně se na něm líbí, že se vlastně moc nedotýkáme se soupeřem, že je to jakoby, že se nemusíme nějak prát nebo ten mít, že je to vlastně, že jsme rozděleni tou půlkou. Pak se mi moc líbí, že je to kolektivní sport, že vlastně nezáleží jenom na tom jednom, ale že se musíme držet taky jako tým. Já si myslím, že jo, hlavně jako, že je to prostě ten sport jako pohyb a jako nejde jenom o nějaký jídlo nebo tak, ale že hlavně ten pohyb je důležitý podle mě. No tak zdravý životní styl je asi hodně sportu a ta zdravá výživa a já tak žiju tak půl na půl, no. Sportuju, snažím se jít zdravě, ale občas to jako ujede, no. Vlastně to bylo ze srandy, kamarád řekl, ať si s ním zkusím jet a mě to úplně chytlo, takže jsme začali jezdit v partě a to je asi to nejlepší na tom.